Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak. Víš, co jsem našel? No. Takový ty světle modrý, pěkný kamínky. Světle modrý? No. Počkej, WTF, co? Takový ty světle modrý. Ale co? Kamínky. Co asi tak můžu tady najít? Tady? V týhletý úrovni. V Branch Mineu. Jo, diamanty. No konečně. Nebo já jsem myslel, že teď mluvíš o tom, bo v čarovňáku máš tež takové ty, víš, ne? A my jsme v čarovňáku? Ne. Tak vidíš. Já nevím, jak mám teď vylézt. Já se bojím skočit dolů. Tak jsou tady asi 4. No ne, asi, ne, počkej, 4, ne, 8. Tak čo, teď je tady Ke Michal a Lady. Nazdar, zdarec. Vítáme vás u 28. dílu naší survival série. Klasického survivalu. A co dnešní díl budeme dělat, tak... Lady? Jo. Já mám taky vedlejší menší projektík. Mám to rozestavené. Chybí mi tam pár dodělávek a... Ještě... Leny vám Leny. Goro vám ukáže pár novinek, krom té jedné, k tomu jsem mu zakázal, kde teďkom dělám. A nevím, co bude dělat. Goro? No, tak asi půjdu prokopat nějaký ty chodby, co myslíš? No. Tak jo. Já se můžu už vydat. Čili... Já si pouštím stopky, dneska máme. Co dneska? Středa? Ne. Jo, středa, jo. 26. října, čtvrt na 6 odpoledne, na večer. Tak, stopky běží a... Já to teda si můžu jít ukázat, tak jo. A už bychom tu mohli dodělat to s tím mladem. Co? V tom, v netru. A co s ním? No ten led a to, aby jsme mohli chodit rychleji, ne? A to by se to zase chtěli předělávat? Nechápeš? No chápu. No. A chce se ti o to? Jako neříkám teď, ale už bychom to tu... Třeba bychom mohli začínat na těch kratších cestách, ne? Jasně, tak uvidíme. Pak zelená a pak ta nejdelší červená. No. Takže tady je první změna z toho... 18. října, co jsem tady udělal takhle sko a potom jsem tady udělal design tady té chodby. Ne, tady chyběla tady ta stěna, nebo a tady jsem udělal takový design jeskyně. Či takhle. A tady to asi ještě musí dodělat někdy, časem. A potom je tady ještě jedna změna. A to je, že... No to vám ukážu, až tam budu. No a pak ještě tam dneska odpoledne a to vám asi ukážu až na konci dílu, co? No. Co jsme tady teďka udělali? Hrajeme tady asi teďka, tak nevím, jak dlouho... Jak dlouho jsme to už dali? Hodinu, ne, když voláme. No tak asi tak, takže asi na tu hodinku. Víš, co bude největší sranda? Se tam vyšplhat. No. Musíš nějak obejít okolo, podle mě. Někdo bude cesta určitě, ale... A druhá změna je z 23. teďka. A je to, že jsem dělal jednu cestu, po který teďka Leny šel, a je to... tato cesta.
Nic lepšího mě nenapadlo, než jdeme rád tady. Vidíte, 23.10. Tak jo. A nechoď tam. Nechodím, čekat, to jenom budu ukázat. Začátek. Tak jo. Co už? To vypadá pěkně, člověče. Jsem moc hrdý. To zrovna, co jsem tam vymyslel. Je. Mám materiál? Jasně, že mám. Co jsi tam dal tu truhu, ne? Jo. To, co nepotřebuju. A toto potřebuju. Tak. A to nepotřebuju. Takže si naberu pár těchhle věcí. Pár tady těch. A... Tady už to znáte, tady tu chodbu? Tak a co je prokopáno? Jednička, dvojka, trojka. Nebo udělá všechno, ale jo něco. Tak jdeme třeba do ty jedničky, přímo. Mojím cílem je dneska toho, co nejvíc prokopat do trhliny. Želeny. No. Tak já nevím, můžu říct, co jsme tam dělali spolu teďka? Tam vzadu? Kde vzadu? No kde asi tam, kde jsi teďka ty? No já to bych nechal až potom. Jako ne, že jsem tam pro mě byl nový? Jom nějak, jom něco? Něco už vím, co tamhle neudělal? A co s tím, já jsem mu tam pomáhal? Tak tam je konec chodby, takže... Aha, tak ona už jednička dokonce je. Jednička jde. Dvojka je, trojka, čtyřka, pětka, šest, sedm, osm, devět. Teďka to je tady těsně, takže já to potom ještě musím upravit cedulky, protože už to koukám prokopaný máme. Tak. Já jdu dobře, doufám. Tak. Ka? Jo, jedu dobře. Jak dneska začaly ta podzimní prázdniny, tak máš nějaký plány? No. Ne? Jenom to, ty vole, vydat všechny videa. Všechny? No, co mám předtočené. Takže i ten náš Hexit a takový? No. Konečně, od srpna. Tak šestý Hexit jsem vydal, vydal ten pátý Hexit posledně. No dobře, mě se ten šestý díl přece pokazil, to video, takže já ani ho vydat nemůžu. No a já jsem čekal, až vydáš ty ten pátý díl, ne? No okej, okay. Jsem vydal už minulý týden. No, a já jsem to měl upravené, ale já jsem ještě dělal na něčem jiném, víš? A na čem? Čekaj, já teď se tu snažím něco vykoumat. O, pozor. Hmm. Tak. No tak na čem jsi přepracoval? Na jednom videu. Jaká zase nová série? No, asi jo. A máš ji už na YouTube? Jo. To je to CSko, ne? No. Čím jde? Tak. Co pak? No schod se mi bugnul. Tak. No.
a tak. Víš, co jsem našel? No. Takový ty světle modrý, pěkný kamínky. Světle modrý? No. Počkej, what the fuck, co? Takový ty světle modrý. Ale co? Kamínky. Co asi tak můžu tady najít? Tady? V téhle tý úrovni. V branch mineu. Jo, diamanty. No konečně. Nebo já jsem myslel, že teď mluvíš o tom, bo v čarovňáku máš tež takové ty, víš, ne? A my jsme v čarovňáku? Ne. Tak vidíš. Já nevím, jak mám teď vylézt. Já se bojím skočit dolů. Tak jsou tady asi 4. No ne, asi, ne, počkej, 4, ne, 8. 2x2 to je. Tak se ukáž, chlapče. Já už to teď jich tu, víš kolik? Chceš to říct? Kolik? 17. Co jsme? To si myslím, že je docela pěkný. Nevím, jestli tu by šli udělat schody nebo ne. Zkus se uvidíš. Metoda pokusomil. Takhle slevy. Takhle by musel být schody. A nebo to prostě udělat na žebříky. Prosika. Takže schody tam nevychází. Já nevím právě. O, mám další. Za redstonem. To je pěkný. Tady to už jsou dneska druhý. Kolik myslíš, že jich tady dneska bude? Dost. Typneš si nějaké číslo? A. Proč ne? 30. Jako vykopaných, že jich vykopu dneska. Tak. Je trikapitátor, že? Mhm. Už nějaký ten pátek. Takže tu se to bude těžit fajně. A co těžíš? Tak kolik jich tu je? Ona má ještě redstone. Tak jsou tady celkem... Kolik? 5. Teď jich je 5. Kostek, takže... O, 3. 3. 1, 2. Asi 2 a 3. Celkem... To už půl staku, přesně. Tak to je hodně dobrý. To je hodně dobrá chodba po... X minus 274. Tak. Paráda. Víš, co jsem včera koukal? No. Na to naše první video z tohohle světa. A já jsem to vůbec nemohl poznat, když jsme sem přišli. Tady na to náš pozemek. Krás. Pěkně jsme to tam už přetvořili. Saky, podívej klidně. Podíváš se? No, dobré, to už mám dost toho dřeva. Kolik ho máš? Tak, 2 staky. Opracovaného nebo neopracovaného? Neopracovaného. Jo, tak to máš dost. Tak. Tak, ne. Další redstone. Je tady hodně redstone. Ještě nejsem doma. Tak. Šup. Zou stranu takhle. Tak.
O, co to je? Zvláštní. Tak, dobré. Dobré. Víš, co jsem našel? No, co? Zlato. Dneska poprvý. Tak. A bylo ho tu taky 6. Máš ještě tam dost motroše? Jo. Je, to už jsem moc, takže to musí být, ne, to musí být. Jak to vypadá s tou stavbou? Už pomáčku finišuješ, nebo jak jsi na tom? Jo, já dělám teď jenom to podlaží ve věži. Tak. Takže stavíš nějakou věž. Sakra, to jsem neměl říkat. Nic neslyšel. To je jedno. Tak. Takže tady neprojdem. Tak. Mám nechat tady ten sloup? Nemám. No. Já to zatím nechám. Záleží na tobě. Tak, tady zadělat díru. Tak, dobré. Tak já nevím, že tu si slyká nějaký komentář k videím. U čeho? Konkrétně? Tak různě, že si občas třeba pročítáš. No tak mi nikdo nic nepíše, takže... A já myslím o mě. Ne. Jak to, že ne? Co myslím, že tě to třeba zajímá? Ha? Už jsem se dostal na konec. Koukám, že tady je redstone nechanej. Ten určitě byl i v té chodbě. Tak, další redstone. Tak, dobré. Tam už je konec, ne? Jo, jsem na konci. Tak, dobré. Tak. Kolik jsem to byl asi tady? Nebo tady? A, tady jsem byl asi. Po 20. Prokopáno. Hop. Do. Okay. Sakra. Tak, ne? A pak to bylo. Jo, ty lety. A něco povídej. No co? Co třeba teďka děláš? Nevím, cokoliv. Co? Tak. Tak.
Je, dostal jsem se na povrch. Kam? Kam ses dostal? Ale než tu půjdeš, chtělo by to potom torčky, jo? Mám ještě stack 18, tak můžu se jít podívat, nebo ještě ne? Ještě ne, ale ať máš jakože... Torčky, bo já tu už nic nemám. Jo. Já se zkusím teďka pátat tou osmičkou třeba. Jestli je prokopaná. Tak. A devítkou půjdu zpátky. Povídej, co tady teďka tam děláš? Střechu, jakoby. Jo, a z čeho? Vidíš. Ty už se můžeš říct, ne? Z čeho děláš střechu? Jako nedělám úplně střechu, ale jako poslední patro. Jo tak. Takže podlahu teďka. No. Dobře. Jo, čili tady jsem v trhlině, no a tohle je devítka, to je taky. Tak. No. Dobré. Zítra máš časy zítra? Asi jo. Jo. A od kolika? Počkej. Nevím od kolika. Doufám, že to hned uhadneš, jak se na to podíváš, na to vrchní patro. Na co tě uhadnout? Jako co to je, nebo? No, z čeho to je, nebo jestli ti to něco připomíná. OK. Ale nevím. Počkej, já se chci podívat na jeden obrázek. Já se tě ptám, jestli to mám znát, nebo... Že co? Ty řekneš jenom něco a pak tě neslyším. Dobře, tak měl bych to znát? Asi jo. OK. To je tak. Čili chodba jde na... Jo, to je na všech stranách. Takže i tady. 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 Jak je to robit, jak už máme prokopaný všechny chodby a žlutý trhliny? Tak, dobré. Jinak já nevím, máme už 22 minut, tak stihneš to? Já už to mám. Aha, můžeš se jí podívat? Jo, ale neportuj se. OK, tak já se stejně ještě jdu vyklidit inventář. Ne, já jsem ve věži, víš, totiž. Já tady ještě musím dodělat podlahu narychlo. Jo. Tak já stejně si vyklidím inventář, než tam dojdu, co je jaký to je kus. I přes ten jadr. A nedívej se hned na to místo, jo? No, na ten kopec. No, tak chceš pro mě ukázat, co jsme udělali, ne, v té vesnici. Jo. A to je všechno, takže celkem jsem natěžil 32.
Dia, takže... To je pěkný, si myslím, ne? Skladu. Tak, jsem ve skladu. Dobré. Tady ty bloky. Ty. Šedý. Bílý. Tak. Tak. Dobré. Tak uklidím sem, tak. Redstone a poslední, ta nejlepší. Mám přes dost taky dia. Dost taky až 16. To je pěkný, ne? Jo. Tak jo, tak já mám vyklizený inventář, tak na chvilku jsem v nedru, OK? OK. Jak chceš mě jít naproti? Tak budu muset slézt dolů. Já tu dělám jenom menší detaily venku. Mm-hmm. Tak to si vezmu, a to ještě chvilku potrvá. Tak, dobře. Tak, kdy to je? Není. Tak. Kdy to mělo být? Ještě vlastně budeme muset dělat ty banery, co? No. Ale si děláme za kamerou už. Tak. Vesnice. Počkej, já se schládě pojďme, jak je to daleko, ta vesnice, jo? Takže tady je kolik? Tady je... Čem půjdu? 77. No. Schládě, jak to je daleko. Tak už jsem v nedru, že už běžím. Připravený? Jo, proč bych nebyl? No, já jsem třeba ještě něco nechceš rychlosti dodělat. Že bych počkal. Dělám takovou menší blbostku. A je. Toho by to dopadlo. Dobře. To je blbůstka. Ještě chviličku, momento. Než tam doběhnu. Uno, momento. Ještě to mám 200 bloků. Tak. Teďko, no to musím obejít celé. Tak. Teďko. Tak. Hop. Hop. Takhle ne. No. Jsem u portálu, můžu dovnitř? Počkej, jenom poslední blok. Pěkně daleko to je. To dám do toho. A já rychle jenom slezu dolů, jo? Mhm. Uh-huh. Takže čekej. Čekám. Snad se trefím do toho. Au. Už jsem u portálu. Můžu? Můžeš. Portu. Jsem tu. Tak asi to ukážeme, ne? No tak jenom... No... Mám se otočit? Ne. Jenom pojď takhle přes celou vesnici. Takže tady vidíte, že jsme tady dělali takhle zeď. Já jsem si tamhle postavil tamhle ten vodopád.
Tamhle ten a osvětloval jsem to a nejme, že tím stavěl tu zeď. A tu tady, máme tak proč to takhle hradby? Rovný, tak protože jak jsme tady byli poslední, tak se to asi špatně uložilo a baráky byly useknutý. Takže jsme to museli takto udělat, tak. No spíš já jsem tady takhle dostavil. Toho, když jsem to stavil, toho třeba, ne. Jo, třeba 20. Že takhle, osvícený, no. Sorry. Můžeš se už podívat? No, můžeš ukázat jenom ten portal. Jo. Ledy, to zase dělám ledy. Takže tím, co já jsem osvětloval, takhle nedělá portal a... Ještě to neukazuj, bo uvidíš, kdy už to uvidíš. Vypadá takhle. Takto. A tady v pozadí zatím je voda. Ty to se jim určitě líbí, ale takhle vypadá ze zadu. Takto. Tak. Já to když tak předělám, tak přes ten redstone obvod, aby se to šlo vypínat, zapínat. To jde. No, to jde. To se vás zvědavé, co uděláš. Tak, můžu ukázat? No, asi prvně dojdem... No, nebo to můžeš ukázat. Počkej. Já jsem to taky neviděl, že já jsem taky napnutý. Pojď na kostel, ne, to uvidíš. Okej. Okay. Říkám, já jsem to neviděl, že já jsem taky napnutý, jak to vypadá. A opravdu docela mám trošku i strach. Co jsi to řekl? Au, co děláš? Jsi řekl, že se bojíš, ne? No, víme, jak to dopadá, když si stavíš. Tak? Můžu? Mhm. Dramatický okamžik. A zrovna mě tam, zrovna tam mám mrak. No, vypadá hodně pěkně. Jak ti to napadlo, ten design? No tak. Jen tak ti napadne tady to. Tak, máš tam nějaký přístup nahoru? Zatím ještě ne. Tak jak tam dostaneme? Normálně, pojď sem. Pojď za mnou. Já čekaj ještě. Tak, dobré. Potom tam bude přístup přes to. Přes horu. Jo, přes horu, že zase nějaký tunel? Asi jo. Zatím tady máme můj krásný vodopád. Co děláš? Tu jsem si to faně prokopal. No, to měl dělat ledy, původně to bylo takhle. A to bylo napadlo to tady prokopat a udělal tam nahoře takový divný jezírko. Takže tady zírko vypadá takhle, nic moc zvláštního, ty točky tady jsou, aby to nezamrzalo. Takže voda tady v té výšce má hroznou chuť zamrzat. Tak jsme to museli zabránit. Au. Co to máš? Schody? No víte to, proč noci se budu tahat 22 dia, blázen. Tak kdyby mi došel nástroj. No, a to jich musíš tahat 22, co si jich můžeš třeba 5? Tak tu to vypadá takhle do kolečka. Říkám, to si jich můžeš vzít třeba jenom 5, to si jich musíš se utahat 20? Tak. Ukáž. No. Když se mi to připojíná? No. Trošku jako to entity, jak se generuje. Má to podobný design. No, ale trošku otročkovat by to potom chtělo. Jo, tak počkej, tak. Kde pak seš? Tady? Tak. Ty máš přece jenom to designové cítění. To by ti mělo stačit. No, já to ze zhora půjdem. Tak. Tady nebudeš dělat okna? Potom. No a teď, když jsi nahoře, co ti to připomíná? Tohle? Ne, já bych to něco připomínat. No, z jednoho filmu. Víš, kolik je filmu, prosím tě? Reka, myslíš, že je pravděpodobně, že jsme oba viděli ten samý. Byly tam snad všechny národnosti, jak elfové... Kdo? Jak by... Všechny národnosti v tom byly v tom filmu, elfové...
What the fuck? Hobbit. Jo, pán prstenů. Pán prstenů a dvě věže? Pana prstenů. No tak to je ta... věž od toho. Zlého čaroděje. Jo. Tak jo, tak. A přemýšlím, že bych to ještě to takhle spojil. Pěkně. Teď zapatřím, co vypadá pěkně. Bych vzal, ještě to navýšil tak a spojil to a to by bylo třeba... Lenej. No to jsme no. V tom mým texturpeku. Kolem toho měsíce mám takový bílej kruh, zář, jakože to září. V jakém? To mým, Fateful 64. Ježi, že bych to spojil a úplně ze zdola, že by... Lenej dostal nápad. Tady bude svítit beacon až nahoru. Beacon? Beacon. No to potřebujeme vidra. No to já potřebuješ vím. Vidra. Já vím. Tak dáme si v příštím díle vidra? Jo, protože víš jak, to prokopu, místo toho sloupu, co je uprostřed, jo? No. Tak bych vzal, tu bych to tak spojil, aby tu byla čtvrtá. Žádný sloup není, jo, tam je ten sloup. A prostě by to svítilo takhle. No. A třeba, myslím, že od 1.8 jsou ty píkny barevný, tak jakou bys chtěl barvu? Zelenou. Zelenou? Jo. Dobrý rozhodnutí. Tak, točkuješ? Ještě nahoře, ne? Vršek k střechu. Já vím. No, tak by to chtěl. No, aby soupy, flávy, tak jsem to myslel. A? Že by ti došli točky, tak ještě mám. Mám jich ještě 17. A ještě okna. Jaký sem budeš jít dácko? Ne? Jaké? Čekaj, mě tu chybí. Jeden řádek. Jsem se trošku... To. Tak. Je to osvět. Pod dveřma ti chyběla dřevo, tak jsem ti ho tam dál sněl ještě trávu. Máš? No. Plácí to tam. Ještě možná na podlahu, ne? Tady třeba tma v tom rohu. Kolik tady je? 6. Lenny, to je 6. Kde? Tady jak stojí. Tak třeba tady na tu stěnu ještě pár zatoč. Já to chci trošku... Tady, ne. Jo. Tam placnout. Tak. Jo, stop. Tak. Tak. Chybí, tady ti chybí na tomhle sloupu. Tak. Tak. No. A no, takhle vypadá naše vesnička. Osvícená. S hradbama. Jak bys to vyhodnotil tady to? Tenhle prostor. To je zajedno. Zajedno? Jo. OK. A tady to, co tu máš, tady ten přístřešek, to ještě budeš nějak dodělávat, nebo to naopak zboříš? Ne, to je jenom podlahu a trošku ten přístřešek jenom zvětším. Mm-hmm. A nechám to tu, s těma truhlama a jim. A pak to, že jak to budeme pouštět pro veřejnost, že to musíme udělat, že rezidenci. Já nevím, tam s tím, popravdě. Já jsem ti zkoušel trošku přemýšlet, to napadlo mě, jestli neuděláme další server, který by byl jenom pro veřejnost. Další? No, tak jako s tím problém by to takový nebyl. Kdybychom tam rozdělili novou sérii. Třeba. Ne, že víš co, že... No. Ne, že víš co, že z toho bychom prostě jenom na konci dali save. Až bychom zabili draka. Tak jo. A potom bychom mohli udělat nový server, kde bychom natáčeli a mohli tam hrát třeba z Vico a tak. Jasně. Tak, Zekir. Ach, trefím se? Ale jo, to je na pohodu. Jak nebudu, se netrefil. A tady jsem si ještě jako udělal zírko, to jsem dělal vlastnoručně. To je vidět, jak to je nepřesný. Křivý. Tak, a nejba si jdeme zpátky, nebo to ukončíme tady. Máme 37 minut, tak to ještě stihneme se vrátit. Jo, tady zatím je takhle voda, to se mi taky vrtě líbí. Na tím portálem, že tam mi dal tu vodu.
Tak tudy a základna doprava. Takže tudy. Au, co děláš? Jo, ještě tu musíme ještě musíme napsat na cedulku, dodělat led v metru. A ty máš cedulku? Já ji nechal v tom. V těch bednách. Kde diamanty. Až jo, to určitě doma nějaká bude. Au, co děláš? Znači jenom po to... Tíši be? Po to, čím dopředu. Na co, není potřeba, stejně to je daleko. Čekej. Tak, takže já si ten papír už potom můžu vyhodit, kde jsem si psal ty novinky. Tak. Tak. Dobré, tak. Jo. Hop. Vlastně to tady bylo načtený. My si tak uděláme novou. Tak. Tak, tak, dobré. Hop. Tak jo. No. Jak tady potom plánujeme další, něco. Můžete se přišli na těch cedulkách. Tak. Jsem tu. OK. Počkej, jenom chvilku. Už jsem dal tu cedulku, jo? Já si na ně musím doběhnout. Čekám supportu, aby ses mohl portnout. Tak, portuj. To je kouzlo, co? Tak. A jsem doma. Ještě ne? A už je koukám taky tady. Jak ještě jsme začali natáčet, tak jsem musel trošku zvětšit ten úkolníček. Už se toho nevyšlo. Farma na slepice, farma na vejce, led v nedru. To se teďka dodělal. No, zvěřovací farmy v trhlině, dodělat Lennyho pod zemi. Rozhledna na konci slepé cesty v bývalé schodiště. Tam vzadu, jak je ta cesta, jak bylo dřív to moje schodiště. Au, oh, sorry. No. Víš, na kde myslím? No, na jaké konci slepé cesty, ale... Tady při to jsme nechali ještě tu cestu, jak jsem se ptal, co s ní mám udělat. Když si ty předělal to schodiště. Chceš dělat rozhlednu, jo? Tak myslel jsem. No, vidí se. Nějak, aby jsme tu cestu využili. Ještě baráky stejně, jak tu budeme dávat kolem té... No, tak tady bych dal baráky. To je byl široký, ale spíš ty do výšky, než do šířky.
bych chtěl vyšší než tady ta hora. Nebo můžete vidět všude. A právě ty škole, schodiště v hradu, to je, schodiště v hradu je, ne? Ještě není, přece nadizajnovat. Tak to můžeme pěkně udělat teďka. Design spodního patra trhliny. Já bych to ukončil. Tak jo. Hej, nechceš si zahrát jednu hru? Jako? Seven Days to Die. My jsme to ty zkoušeli. Ale já mám to, co jsem já poslal tobě to video, tak mě to nepadá nic, jede mi to v pohodě. Tak můžeme to zkusit. Tak to ukončíš třeba? No, takže po tento díl by to bylo všechno, lajkujte, komentujte, odebírejte. Myslím si, že se mi ta věž hodně povedla, napište určitě to do komentářů a td. A v dalším videu se uvidíme, Bůh ví kdy. Protože teď máme velké sousto, Hexit do toho, Čarovňák. Já ty teď máš velký sousto. CSko teď. Tak jo, a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.